mladého muže někdo úmyslně přejede na silnici. Musel být tam on. Nebo ho přijel schválně. Minulost se vrací. Tohle vypadá, jako kdyby tam někdo něco hledal. Neměl z něčeho strach. A nepohodlní svědci. Vím, že se to dlouho neutají, než bych se nechal soudit, odsoudil jsem se sám. Musí být odstraněni. Zabit jediným úderem, ze zadu, tupý předmět. Kriminální drama Strach. V pondělí ve 20:00 na CS Filmu.